My jsme se tady sešli dneska tady v tom sadu, proto abychom si popovídali o tom, jak na vás působí autopatie. Vy používáte už od samého začátku téměř, co existuje, nebo jak to vlastně vzniklo? Tak já jsem se k autopatii vlastně dostala poprvé v roce 96, kdy jsem na semináři v Dlouhých Stráních potkala tady pana Čehovského a působil na mě jako takový nesmělý sympatiák, který ovšem velice zasvěceně a poutavě vyprávěl o homeopatických lécích. Já jsem se vlastně díky němu blíže seznámila s konstituční homeopatií, která mě oslovila a s kterou jsem potom několik let pracovala. To bylo v nějakém roce 93, 4 nebo takhle? Ten seminář byl 96. Jo, no tak to už je 18 roků, že jo? Tak, od té doby jsem vlastně s konstituční homeopatií pracovala, potom jsem si koupila všechny dostupné knihy, které byly na trhu a v 2004 jsem se dostala k autopatii, která mě oslovila ještě více než konstituční homeopatie, protože jsem měla pocit, že je to metoda, která pracuje vlastně tak, že se tělo léčí samo, že nepotřebuje nějakou informaci zvenčí, ale že tu informaci si dává samo. Tak to se mi zdálo jako úplně nejpřesnější, co člověk může pro sebe udělat. No a v roce 2014 jste u mě jednou na konzultaci byla a vlastně jste mi přišla sdělit, že jste zdravá. A to od roku 2004 jste řekla, že používáte už autopatii. Ano, že? Začínala jsem tou Korsakovou metodou, potom slinu, dech, var slinu, var dech a 2013 jsem si udělala poprvé pránu a to byla velice zajímavá zkušenost, protože po 6 litrech před spaním jsem si ji udělala, na noc jsem měla úžasný, krásný pocit lehkosti a ráno jsem se až do oběda smála. Od rána až do oběda jsem chodila po škole a kolegyně říkali, co se ti dneska stalo, ty se neustále směješ a děti říkali, paní Čelkovi, se nám dneska pořád smějete a já jsem se prostě nemohla zastavit, pořád jsem se všemu jako usmívala. A bylo mi to velice příjemné, no tak bohužel pak to odeznělo. Podařilo se vám nakazit někoho tím smíchem v té škole? Tak já jsem celkově optimistická, tak oni to brali jenom jako, že jsem nějak víc, jako ještě. Tak Když mluvíme o autopatii z prány, tak samozřejmě mluvíme o tom, že tady je někde ta 7. čakra, že jo, a tam, že to je vlastně centrum toho člověka, toho individua a tam, když podržíme tu vodu a potenciujeme ji, tak vlastně přenášíme potom tu informaci do toho tělesního systému, který někdy může být rozladěný a nemusí správně tu informaci přijímat. Z toho pak vznikají chronické nemoci. Takže když byste tohle udělala, tak měla jste přímo při té přípravě nebo těsně potom, nebo to nějaký pocity odlišný od běžných pocitů? Ano, já jsem po týdnu ještě si udělala autopatii z 9 litrů a to se mi vlastně snížila úplně potřeba spánku. Spala jsem tak 4-5 hodin, ale ráno jsem se cítila v pohodě, měla jsem hodně energie a pak vlastně to se přetrvávalo nějaký čas a asi za 4 měsíce jsem si udělala znova pránu, tentokrát venku na zahradě. A to jsem cítila při aplikaci obrovské teplo na čakrách jednotlivých, jako když vás to propaluje autogenem, tak to byl opravdu takový velice silný pocit na všech čakrách. To mě bylo jako bylo to příjemné a zároveň mě to udivilo, co vlastně se může stát. I přesto, že se vlastně jakoby nic neděje, mám tady jenom lahvičku s vodou a přesto cítím neuvěřitelné teplo. Aha. Tak to byl pro mě... Vy jste to aplikovala jenom na 6. a 5. čakru, jo? Ne, tohleto, těch 9 litrů jsem všude. Aha, ano, na všech 6 na všech, čakr. Ano. Jak dlouho to trvalo, ten pocit tepla? Dokud jsem tam držela tu lahvičku. Když jsem ji přenesla na další čakru, tak
se odehrávalo to samé v další čakře. To samé Ano, a postupně ano, dál. postupně jo. ve všech čakrách. Aha. A i když to šlo ze stupně nahoru, tak opět. A následně? Následně se mi trošku motala hlava a šla jsem si lehnout a jako už v pohodě. A ten druhý den, to je ten, co jste se smála? Ne, to bylo předtím. Tohle to už, to jsem... Jo. Tam už se potom nedělalo Tam nic. potom už se nedělo nic zvláštního. Jo. A cítila jste se? Cítila jsem se úplně v pohodě. Jak u vás proběhlo těch 10 roků, co jste se léčila sama autopaticky po stránce, řekl bych, zdravotní, takový ty parametry, co obvykle sledujeme, jako poradci třeba, jak to u vás probíhalo? Já jsem měla velice dobré pocity vždycky po autopatii. Velice mi pomohl vařený dech a pořád jsem se cítila energeticky dobře. Nějaké velké propady jsem tam zdravotní neměla, tak... Výborně, no tak není zase tak vysoký procento v populaci lidí, kteří by tohle řekli v průběhu 10 let, že jo? Kde byste vlastně nastudovala, co máte dělat v těch situacích, kdy jste používala autopatii? Ano, to jsou vaše knížky všechno. Autopatie, cesta ke zdraví, homeopatie víc než léčba, to vlastně touto začalo. Potom autopatie, zdrav se sám, autopatii. A tam je to velice pěkně popsané všechno. Tak. Potom jsem absolvovala pár seminářů vašich. Aha, zatím jste byla na dvojce, že jo? Tam jste se dvojce. hrdinně přihlásila a řekla jste tu svoji zkušenost, jak jste se smála po aplikaci autopatie, což tam velmi pobavilo i auditorium. Protože tam bylo pár lidí, kteří měli, tuším, podobnou zkušenost. I když ne stejnou, ta zkušenost je vždycky odlišná, že jo? Nikdy nemáme úplně stejnou reakci. Stalo se vám někdy, že byste měla třeba stejnou reakci na ten preparát jako minule, nebo je to vždycky jiný, nebo jak to hodnotíte? Vždycky je to trošku jiný. Není to pokaždé stejné a někdy jsou ty pocity intenzivnější, jako třeba s tím smíchem nebo s tím pálením. Někdy to proběhne. Teď při poslední aplikaci jsem měla pocit, jako když se mi ty čakry promývají vodou. Když každá čakra se mi proplachuje vodou. Byl to hezký pocit? Ne? Jo, vždycky je to hezký pocit. Jako zajímavý a vždycky hezký. A za ty léta, co praktikujete autopatii jako samoléčbu, napadlo vás někdy léčit taky další lidi okolo sebe? Napadlo a zkusila jsem to na svých rodičích. Moje maminka, která měla potíže se zrakem, tak na ní jsem zkoušela autopatii a tatínek zase pohybové potíže. A myslím si, že oběma to zlepšilo určitě tu kvalitu života. Jo. A co vy si vlastně o autopatii tak jako povšechně myslíte? Jaký na tu věc máte názor? Já si myslím, že to je naprosto úžasná metoda, kterou může vyzkoušet úplně každý, beze strachu. A pokud ho osloví, tak ji může používat celý život.